se do toho dáme. Chytnul jako tábora. Pomalu otáček, už by to mělo fungovat. Už by to mělo fungovat. Jak se do toho dáme? Chytnul jako tábora. Pomalu otáčet, už by to mělo fungovat. Kupředu! Pojďme najít jiný cíl. Už by to mělo fungovat. Tak se do toho dáme. Chytnul jako tábora. Pomalu otáčet, už by to mělo fungovat. Kupředu! Pojďme najít jiný cíl. To mělo fungovat.